Test. Outlast part, teda Ježiš, já už jsem taky zblblej z těch streamů. Jo! Co tam má, pane, vítejte u 17. partu na hru Prey! Výborně. Naposledy jsme skončili tím, že hledáme Jane Foyerovou, která mimochodem je nějaká kráva, která tady něco měla opravit a neudělala to, a tak se tak je teďka pohřešovaná. Technička Jane Foyerová je hlášena jako pohřešovaná. Jejím posledním úkolem byla oprava zařízení spojené s podporou života v elektrárně. Měl bych zkontrolovat, zda je ještě naživu. Bam, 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 takže jdeme zachraňovat. A naposledy se skončili tady, že jsme nesprovoznili ten výtah, takže musíme se dostat nějakým způsobem do toho výtahu, aby jsme se za ní dostali, no. Jak tohle to uděláme? No, jaký jsem měl plán minule, to mi řekněte vy, protože já už si to fakt vůbec nepamatuju. Ale tady je recyklátor, takže nejspíš asi opravím první ten a potom budu řešit tam tu ženštinu. Ňam, dobré, hele, tak vypadá to, že tady nic moc neuděláme. Musíme jít tím pádem, sakra, tyho, já nechci chodit po těch schodech. Já jsem si tady sice zprovoznil výtah, tak možná, že nějak to tam dropnu ze zhora. Ale po schodech teda nechodím, to ne. Tak, ženštino, ty seš tady v tom patře někdy, jo? Někde v tomhle patře. Tak, show me your tits. Proč je to zamčený? Proč je to fakt zamčený? Já to tady takhle obejdu. Takhle obcházím systém, jo? Prčic. No to nevím, jestli se mi úplně vyplatí. Běž do hajzlu. Táhni! Troubo. Tak, pozor, musím se dostat do toho výtahu, který je tady. Tady je ten chujař. Počkat, to dropnu k němu. Co jsi tady vyváděl? Jsi to snažil opravit, viď ty chujaři. No, troubo, tyve, akorát jsme rozbil výtah. No, tak ale co s tebou teďka, že ten výtah takhle na maděru, tak to asi nesprovozním, že? Ale ty si to dropoval dolů, teďka se zvrátil zase. Co seš, ty vole, Call of Duty, ty jo, vždycky už jsi mrtvej, tak když už se všichni myslí, že jsi mrtvej, tak se vždycky vrátíš. Jak se tam dostanu? Ale Kriste! Ten výtah asi nesprovozně, mám takový pocit. A náhradní výtah, je tady to výtah vůbec? Tohle to vůbec výtah, může se s tím jezdit? Já mám takový pocit, tyjo, že maximálně to vojede mě, tyjo, když už teda. Pánové, jak se dostanu, prosím, tamhle nahoru? Nějaký nápady? Ty vole, jak já to udělám? Tak pojď mi, hele. Morgane, ty vole, vylez to tady. Proč ani ten lepič nemáš nabitý, jo? Kriste. No, dobrý, hele. Watch out. Jo, tady les někdo jiný, to není ode mě. To jsem tady nedělal já, ale jako je to good, podívejte, jak to funguje. Nicely done. Tak co s váma, ty vole? Jak zprovoznit ten výtah? Já oddělám tady ty blbosti, třeba se něco stane. Opravdu, skutečná oprava smusel, Tak, ale můžu to vyskočit, prosím? Můžu tady na to? Ne? Hned? To řeknu hnedka, ne, tyjo, že to nechce fungovat. Já si to tady vypodložím. Jo, hele, zapínám Minecraft mod. Ne, můj dům, hoří, já to že hoří. Co se to nevylezu, tyjo, co se tady nalhávám, prostě fungovat nebude. Třeba se dostat úplně nahoru, teďka aspoň mám si tady nějakou kartandu, tak třeba je to otevře nějaký jiný dveře. Nějakou obkličku tady. Co? Vždycky. Ne, dobrý, hele, beru to zase výtahem, jupi. Kriste, tady ten pár zase bude hodinovej. Jenom kvůli tomu, že nemůžu se dostat do výtahu. Po těch trubkách se nikam nedostanu, není tady nějaká šachtanda? Přece ty ho vždycky prej, tady je milion jiných cestiček, jak se někam dostat. Tady ta roura určitě někam vede. Vede do zdi, To prčic. Tak co je, tamhle tam je díra. Prčice, já to nemůžu nějak nasilně otevřít? Oh no. Já chci dovnitř. Pozor, manuální odemčení. Jo, tady se to nějak rýsuje, pánové. Čo to asi uložím, protože možná to koukají dámy, takže pánové a dámy. To víte, ta genderová vyrovnanost, to je potřeba. Ale jak se tam teďka fucking dostanu, já to nechci jako tady šplhat po lepiči, protože to je strašně nespolehlivý. Já jsem si to naštěstí uložil, já jsem na tohle byl připravený, abych tady musel chodit pořád znova a znova. No. Krucinál. No ty dveře fakt otevřít nešly? Tam nebyl takovýhle manuální zámek? Mám pocit, že byl? Že tam blil? Oh fuck yes. A ne, já chodím po schodech.
To je přesně to poslední, co jsem chtěl tady v té hře dělat. Chodit po schodech. Ne, skutečně tady žádný tlačítko není. No to prd. No nic, tak já to opravdu budu muset vyšplhat tím lepičem. Nej tady jiná možnost, prostě to vyšplhám tím lepičem. Tak pojď mi, tam se dostaneme. I can do this. I believe in myself. La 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 la. To půjde jako po masle. Yes. Dobré. Jsem to ale šplhoun. Pojď. Good. Good. Zor, to se rýsuje tohleto. Co to je za bordel? Dobré. Už jsme skoro tam. Yes! I did it! Prosím, chcípni. Plz. Děkuju. Chtěl, ona fakt žije. Ne, nežije. Jak si říkal, jako kdyby tady to přežila, tady ty fantomy tady všude. Co to tady? Co to tady je za technologie zase? No, našel jsem číčinu. Je mrtvá, no. Stop do řídící místnosti filtrace vzduchu. Proč bych tam les, ale? Proč mi, jak jsem updateoval můj krásný úkol? Show me! Jdeme se podívat, co je uvnitř. Ty vole, Morgane! Ježiš, ty jsi zvědavý! No, tak jdeme do podpory života teďka zase, aby jsme udělali nějaký bonus úkol. Jsem sem lesem kvůli ty blbý kartě a stejně se o tom dozvím, že tam je plný prdlajs. Hele, tady můžu otevřít teďka ty dveře z druhé strany. Yes! Nice! Nice! Nechápu, proč tady ty dveře se otevírají ve výtahu z druhé strany. Jako kdy se stane tam pravděpodobnost takhle, že se ten výtah rozbije a budete to potřebovat rozbít z druhé strany, teda otevřít. Je pěkná pičovina. Tak, tady ta ženská už vzala čáru teda, já jsem chtěl zkontrolovat, jestli náhodou opravdu dokázala odejít domů a evidentně healy, healy zdarma, pojď sem, dej mi ty healy, kill, fuck yes. A kam teďka chceme jít? U té stalasu jedna, no tak to teda prdím, zabiju podvodného kuchaře, toho zabiju, to si pište, že ho zabiju. Hajzla. Project Black Box. Jo, tady toho Delton, Joshua Deltona v Gatsech musím najít ještě. Já musím najít další dva lidi. Aha, já jim můžu přivábit tyho noční můra nebo ji naopak odlákat. Ale to jsem už nějak jsem použil, takže já musím použít další 4 satelity. Aha, takže já ten defišivovací klíč musím vyrobit a potom se ho poslechnout, jasně. No nic, hele, jelikož já to tady mám loknutý, teda jako, já jsem se neloknul, ale mě to pořád ukazuje, jako kde asi je, tak možná jsem to někde vystopoval a teďka tam půjdu, takže možná mě mapa navede. Uvidíme, uvidíme, jestli to tady nebude, tak já se teďka vrátím a děláme úplně jiný úkol, ok? To zní jako plán, jestli se mi ta hra teda někdy načte. O 5 let později. Oh, jej, ono se to načetlo. Tak, mám tady loknutý ten úkol, prosím. Jasně, že ho nemám loknutýho. No jasně, vím prdlajs, já se musím loknout prostě. Na to já kaš. Beru to zkrátkou, protože mám lepič. Lululul epič. Prčic, tak come on, ty nemůžeš líst po lepidlu. A co se to hraje, vždyť jsme profesionálové tchezie, ne? Jsme to nasvičovali už milionkrát. No, si myslím. Tak tady to podles, přeskoč, no a jsme doma. A pak, že to nejde. Hele, víte co, já se chci dostat taky sem. Tady je tady ta elektřina, jo. Zrádná. Třeba se tam nějak zajímavě dostanu. Uvidíme. Třeba jo, třeba ne. Zkusíme to. Za pokus nic nedáme. To ubralo mi to jako prase. Asi mi to pořád i ubírá, protože můj lepič nefunguje. Už to se funguje. Good. Já to jdu opravit. No tak sprav tu chujovinu. No dobrý. Sice mi to ubralo životy, ale dal jsem to. Co to je řídící strojírenské systémy? One eternity later. Já tomu nerozumím. Takže si přečteme e-maily, to já určitě budu rozumět. Záchranné moduly. Tady to je, že nefungují, ve skutečnosti vůbec nefungují záchranné moduly. A tady hnedka prostě, to byl jenom prank, to jsem chtěl poslat někomu jiným, hups. Tyjo, tak to teda určitě uklidní. Kraviny. Tak tohle to mě nezajímá, tady mám nějaký transcribe. Oh, shit, ono vás je tady nějak moc, ne? A jakož to je elektrický, tak vám asi nebude vadit, že... No dobře, vadí vám to. To je troubové. Takže kam polezeme? Chceme se dostat na druhou stranu? Já teďka vlastně tady můžu opravit tu blbost! Já vím! Tady je ta kravina a já ji můžu teďka opravit. Uzemňovač. Pip! No, a je to uzemněný, ne? Celý proud je uzemněný. Prdele, vůbec to nepomohlo. Tak k čemu jsem to opravoval? Co myslíš? Nigujernová? Co? Jak to je, to nefunguje? To se tam dostat jako nějak jinak? Ty dveře jsou rozbitý, nebo?
Vrčic? No tak come on, já se tam chci ale dostat. Tam jsou dveře. To vidím úplně, mapa. Tak co je? Když jsem to opravil, tak by to mělo fungovat. Jdeme se podívat ještě sem. Tady já se prostě dostanu nějakým způsobem na druhou stranu. Nějakým způsobem. Tohle to bude funny. Očevají nejsou potopený. Já po nich fakt můžu chodit? Tak to je easy business. To je úplně v pohodě. La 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 la. Já jsem Morgan, co chodí po lepiči. Tady je to ještě k tomu radioaktivní, tak ty vole. Může to tady být elektrický radioaktivní, že by to tady začalo, mohlo začít hořet ve vzduchu, ne? A do toho by mohly přijít nějaký tajfuni. Ať to mám trošku zábavnější. A Kriste, pane bože. No to prr. Ne, já tady nehodlám chcípnout. Já tady nehodlám chcípnout. That's safe. Tak, rychle, lékárničku. Good. Ty teď chcípneš. Oh no. Můžeš zdechnout ty věci? Koukej, zdechnu. No, já si myslím, sakra. Yes. Já to fakt přežil. Tyjo, to jsou ty skilly z toho, jak jsem teďka začal zkoušet Fortnite. To bam, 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 a všechno mrtvý. Tady máme zase plno kravinek. Jsem moc rád. No jo, tak. Čičiro. Ne, to byl Krasíkov. No, takovým lexichtem, tyjo. Bych čekal, že budeš používat make-up, ale je to chlap. Tak nic. No. Ale my jsme nezískali nějakou kartu další, co? Tady se nedá přejít ze zora? No jasně, že dá. Já jsem to mohl vzít po trubkách! Ty se tam mám vydlaženou cestu, ale já si to chci vyzkoušet i turima. Já jsem to mohl vzít takhle. Kriste. Dobrý. Jo, that's safe. Ale proč si bych sakra neotevírat tady ty dveře? Why you do this? Teď jsem to spravil! Ženská. Tě hodím do elektrického vedení, jestli mi to neřekneš. Mluv nebo bude po tobě! Jak to, že se to nespravilo? To je určitě bug ve hře. Hra mě nenávidí, fakt. Zase mi to nevyšlo. Já to zkusím. Já to zkusím. Já tady vytvořím novej save. Jenom protest, tohle se všechno vystříhá. Tohle to všechno bude prostě už dávno katnutý, to nikdo nepozná, že jsem to vůbec testoval. Tak koukejte, jo. Tady to je. Aha, ono se to potom rozsvítí, takže možná to fungovalo v finále. Když to já takhle opravím a drobnu to do toho, tak se to rozsvítí, jo. Bam. Shit, takže ono to fungovalo správně. Jenom se to pořád nechce otevřít, já musím udělat víc věcí. No do pr... Nevadí, hele, já si tady opravím zase svůj oblek. Můj oblek bude opraven. Potřebuju, aby byly moje bicáky pořádně v tomhle obleku vidět. Tak tyjo, musí být opraven, víš? Tak, na Granta Lockwooda kašlu. Počkat, teď tady je komp za mnou. Ten komp, který, do kterého dám ten lock. A můžu ho potom čapnout za koule, počkat, tak to já se tam zase vrátím. Takže ten part bude nejzdržovanější part vůbec. Ten až se sestříhá, tak bude 10-minutový. Bude 10-minutový, ti říkám. Takže, řídící panel. Tak. Posádka. Grant Lockwood. Lockwood? Mám tě ty troubo? Teďka tě najdu. Pojď sem ty šoure. Teďka ho vysosám. To mohlo vyznít dost blbě. Tudududu, pane Lockwood, pojďte mi ukázat, kde máte své tělo. Co se s ním asi stalo? Já mám takový pocit, že chcípnul. Otevřete bránu, smusa prochází. Tamhle je Lockwood, ty vole, ten se teda proletěl. 500 metrů, tyjo, půl kilometru v čuru od stanice. Co tam dělá ten ňouma? Tak jsme v půlce. Pane bože, to je na rok tohlento. On je radioaktivní ten chujař. No, už víme, co se s ním stalo. Našli jsme ho. Je mrtvý. Takže, aha. Nespokojený za... Prčic, oh shit, dostávám nějakou čočku moc velkou. No dobrý, takže už víme, co se s ním stalo. Je mrtvý. Tak dobrý, to stálo za to, jak jsem zdržoval part na 30 minut. To je krása, mám z toho jeden neuromod. Jo, opravdu teďka každý člověk, co se na to kouká, tak určitě bude hrozně nadšený. Ale když už jsme tady u toho, jo, tak já bych tady určitě měl zalepit nějakou díru. A tím pádem se dostat do tamtý místnosti, kde jsou ty další dva neuromody. Trhlina v trupu, elektrárna. To je ono. To já když zalepím, tak potom bych měl být schopný. Ne, počkat, to je tady ta trhlina. Jo, aha, tohle jsou ty dveře od toho, já jsem to měl jenom projít. No, to si děláš kozy, ne? Tak aspoň jsme se tam dostali, podívejte. Opravili jsme to a otevřelo se nám to, že ty neuromody jsou teď moje. Ty neuromody jsou teďka moje. Oh je, tady z druhé strany jsme na to čuměli. Co pak máme tady? Psi posilovač? Nicely done. Tak fajn, ale aspoň máme 3 neuromody navíc. K dobru, to se vždycky hodí. Nechápu, proč jsem sem nevlez v minulým partu, když ty dveře byly přímo přede mnou. Sem jsem šel pro ty léky přece.
A já kriply jenom to otočím a beru zpátečku. Z té bych se sem ale nedostal, protože jsem to neměl opravený, jo. Takže žádný vstekání teďka v komentářích. Jaký je smusel dement? Kam mám jít, hele, co je můj úkol teďka? Hele, talos 1, to je docela dobrý nápad. A to bylo někde tamhle nahoře. A z té talosu 1 se dostaneme úplně bez problému kamkoliv potom, to je takový to hlavní středisko. Takže je dobrý nápad jít zrovna sem. Si zkrátím cestu. Zkraťte si cestu domů. Idioti, vůbec netušili, že jsem tu byl já. Ne, paka! Držete si, já beru čáru. Na mě nikdo šatat, šmátat teďka nebude. To byla ta šipka. Hajzli. Tak, kde tu máme ty úkoly, ty vole? To mám jít zase do více do úkolů, tady je prd. Opravdu je tady prdlejs? Jo? Ježiši Kriste, elektrický fantom. No to snad ne. Co na ní bude fungovat? Psychika. Ty teď chcípneš. Teď smrť, pič. Tak, tady to ti taky udělá dobře. No, tak pěkně masíruje, jsem slyšel. Tak, masáž. Jo, masáž hasákem, to je velice příjemná záležitost. Bam, bam, bam. Yes. Nemáme něco na recyklaci, nemám zase plný kapsy. Pip. Oh, nice. Už mi to tady blije. Tak, kde je ta čičina? Prčic. Tady to je Talos 1! Co mě zase rejpuje? Co mě tady zase rejpuje? Ty mě tady rejpuješ? Jo, aha! Ne, já si vezu za to. No, pohoda, co ty mi můžeš teďka? Idiot. Easy business. Jedeme třeba do prdele. Kdym, tak kam jsme to chtěli? Hele, já si chci sebrat to super ovoce. Dneska to bude takový filler, že budeme dělat vedlejších úkolů tři. Proč to zase nefunguje? Proč to zase vyskratovalo? Že on se nás zase někdo přivolal. Že nás brácha podělal. Že to tak? On se rozbil výtah. Do toho prčic. To si děláš kozy. Oni mi přepadávají tady ve výtahu. To se dělá? Přepadávat smusíka ve výtahu. To mě tady jako přepadávalo tady to pako, jo. Co si jako myslel, že udělá? Já jich tady vraždil už tři prdele a tady jednou tady jako přijde jeden a já ho určitě zabiju, já jsem speciální. To víš, že jo. Jdeme se zbírat to super ovoce. Super ovoce. Tam je více úkolů, já myslím, že tam mám jenom jeden úkol. Kdyby se to nenačítalo tak dlouho, tak ten part je poloviční. Co zase? Ne. Počkat, nechte mě na pokoj, já tady opravuju, já jsem opravář. Díky bohu. Ne, ono to plně takové cystoidu. Ty vole, no to si děláš kozy, ne? Chcípni ty blbosti. Oh no. Ne, ono se to zase zlikvidovalo. A rapuje to. Tohle to rapuje, to je dobrý. To je šikovný. Kde je ten blbej spředač? Tady je ten hajzl. Počkat, tak co na něj, čím ho zrapujeme? Já myslím, že psychika nebude krásná záležitost. Zkus zdechnout, ty hajzle. Ty vole, to bylo jednodušší, než jsem čekal. Já jsem fakt myslel, že to bude teďka takový rape time, ale ono docela jako easy business. Dr. Igwe, are you approaching the crew facilities? If so, this is a sentimental request, but my collection, the gallery of photos the others used to laugh at. Each picture is a decryption key to a set of neural data. Vectoms. The guests who came to the station, among them, Leitner, the pianist, is dead now. We can't let those skills be lost. It's all that's left of them. Please, Morgan, if you can, I would be grateful. I'm sending you an audio file that will open this safe in my room. You can play it with your transcribe. Počkej, takže ten Gustav Leitner nám teďka poslal nový úkol. Možná byste pro něj se sbírali fotky, že pro každá fotka je prej podle něj nějaký klíč, jo. Ale já si teda úplně nejsem jistý, on mi půjče kecam, on tam má určitě nějakou nahou fotku nějaký číčiny, nebo možná nějakýho týpka. No a jenom chce tady tu fotku zachránit, aby mohl fep... To je všechno? Jo? Opravdu jsem chles jenom pro jedno blbý jabko. Čem je to ovoce tak super? Můžete vysvětlit, čem je tady to ovoce tak super? Já to možná žrat nebudu. Ono to je takový oranžový a tváří se to dost důležitě. Sežrat teďka to jabko, potom co jsem to takhle strašně důležitě scháněl, tak asi by to nebylo úplně ideální možnost. Tady dole, tam jsem byl? Tady je nějaká tajná schovka.
Pane bože, kam to teďka lezu? Jo, aha. Tady jsme byli milionkrát. To se mi nějak nezdá. Úkoly? Kde máme tu super ovoce? V kolech už to super ovoce není. No tak já ho sežeru. Já to ovoce sežeru. I can deal with this. Do prdele. Já jsem se jenom maximálně super vyhýloval. To jsem mohl použít ve chvíli, co jsem neměl tolik healu, ne? K sakru! Můžu to ještě jednou pokropit, já chci ještě jedno super ovoce na cestu. Plus růst. Růst musíš růst. No nic, tak stejně, tyjo, mám na to plno miliony jiných látek. Tady máš recyklovací granát, trošku se zrecykluj, prosím. No. Sosing fantoma. Ježiš, no to nefunguje. Jo, tady je ta chujvina. Tak jo, hledeme vyřešit tady ten úkol. Bam. Oho, to je určitě fotka, jak se tam všichni smějeme. To je totiž strašně dobrá vzpomínka. Jasně, rozhodně tam není vůbec žádný porno. Alright, alright. Takže nebudu losit nahoru, ale půjdu tady dolem. Vím, kudy mám jít přece, já už to tady znám. Já už jsem tady byl milionkrát. Počkat. Prosím. Tak, ale jako co já s tím mám teďka dělat? To tady přeposílej, chujové. Setkání s Gustávem. To jsme už četli, ne? Tak ale co já tady mám dělat s tím obrazem? Co mi to tam ten chujář dal do těch úkolů prostě? Mě požádal, jich pro něj získal konektom spojený s Gustávem, blablabla. Aha! Musím vám zahrát tady tu... The treasure is open now. Co se tady to? Connectom Gustava Leite. Oh, yes, yes. The lock was key to the first concerto Leitner played. It was the first time Maya heard him. And we were both. I felt small in the light of his skill. I can play it now too, thanks to a neuromod. But only in my head. You used a guest neuromod. I copied their neuroscans and hid the data on my transcribe. Fabricated my own mods. I'm not proud of the act. Now, I'm glad I did. Surprise, motherfucker. Hele vy troubové, co si jako myslíte, že děláte? Já jsem tady profesionál, já vím, co dělám, takže bacha, ty teď chcípneš. No, prd mi můžete. Takže tam ten chujař si nahrál do svého vlastního transcribu tady ten v podstatě jeho mozek. Nebo jenom tu jeho dovednost hlání na klavi. Jako tak teďka máme v tom transcribu teda, to je prostě skopírovaný mozek toho Gustáva Leighton. To co tak blbě vyslovuje, to jsou zase jména, tyjo, stejně jako ty vaše nicknamey, tyjo, když dělám stream. No nic, který úkol bude blíž, zatím se vydám. Tady jenom jeden úkol, jo. Prčic. Tak jdeme tu Rimanu. Záchranný modul, úkoly, samý úkoly. Vítero úkolů. Bam. Tak, jdeme to dát tomu chujařovi, který chce ten skopírovaný mozek. Hele, řídící místnost filtrace vzduchu. Kde to je? Hele, do řídící místnosti filtrace vzduchu půjdeme později. Já teďka chci zatím a dát mu tady ty, dát mu tu chujovinu. Do prčic! No to snad ne. Už jsou tady zase tady ti ocasíni, no to mám teda radost. Nazdárek, párek. Tady máme kušandu, tady je kušanda. Tak, that's right, bitch. Tady taky, kušanda. Můžu potom střílet, ty vole. Tak. A teďka jdu zlikvidovat tam tu pojízdnou věc. Nebo pojízdnou, lítající chujovinu. K sakru, kde máme toho chujaře? Ten chujař tady nikde není. Třeba bych sem teda les, když tady vůbec nikdo není. Teď, ale říkal, že se sejdeme v hale. Vždyť říkal, že v hale. Hala Talos 1. Kde je ten vocas? Prosím pěkně. Chcípnu. Jak to, že mu to ubírá, takový kulový. Ne, já to chcípnu. Kde je ta kravina? Kde je ta lítající blbost? Já to tady ani musím vraždit, protože kde je ten kripl, to nevím. Zřejmě se to už ani nikdy nedo... Bam, baram, bam, baram, bam, bam. On skapal. Jdeme do té dýchací místnosti. No, řídící vzduch nebo podpražovat, to je jasný.
Tady jsem ještě snad nebyl, ne? Dobrý den. Jste si jistý? Ano, jsem si 100% jistý. Tady jsem blil? Nebo neblil? Jo, tady jsem už jednou blil. No nic, dámy a pánové, já potřebuju teďka končit, už natáčím šíleně dlouho. Takže tady ty úkoly dva, které jsou v tady ty části, tak si necháme na příště. Omlouvám se, ale part už je zase strašně dlouhej, takže uvidíme se příště. Mějte se parádně a zatím, čus!